Cestou na nádraží natrhal jsem kytek pár, toto by lásko, asi by tam u kolejí zvadli, až by přijel další vlak. Nacházíme se na místě, které je doslova posvátné pro všechny, zejména pražské trampy. A vzhledem k tomu, že tramping vznikl vlastně v okolí Prahy, tak se dá říci, že toto místo je posvátné i pro všechny ostatní trampy po celé naší republice. Je to nádraží v Praze Bráníku, i když přesně geograficky se nachází na rozhraní čtvrtí Bráník a Hodkovičky. Vzniklo v roce 1897 při budování trati z Prahy do Dobříše, na kterou potom o 3 roky později navázala další trať, která pokračuje až do Čerčan. Toto nádraží bývalo na začátku a na konci víkendu obsypáno nepřehlednými davy trampů, ale samozřejmě i ostatních rekreantů, jako byli třeba zahrádkáři, kteří vyráželi tímto směrem. Já osobně nemohu nikdy zapomenout na otevřené vagóny. Ony byly takové z části otevřené, kde byly vlastně nekryté schody a na těch se sedávalo. To byla taková ta nejkrásnější místa, kde se hrálo na kytary, zpívalo. Mělo to úžasné atmosféru. Samozřejmě ovšem všechno má své stinné stránky, to znamená, že k tomu všemu patřili i tehdejší příslušníci veřejné bezpečnosti, dnes by se řeklo policisté, kteří, jak se dnes pěkně říká, ty trampy takzvaně perlustrovali, to znamená kontrolovali jim občanské průkazy, kontrolovali, jestli v občanských průkazech je uvedeno přesné zaměstnání, když tam nebylo, byl z toho velký problém, zabavovali jim různé zbraně, zabavovali jim i součásti jejich výstroje, která samozřejmě byla zejména americká, to znamená v té době velmi, velmi podezřelá. Dobrý večer. Dobrý večer, milí příznivci country, folku a trampské muziky. Začíná další koncert řady, která se jmenuje Trampské rokoko. A teď ustoupím stranou, abych udělal místo muzikantům. Takže nejprve sem pozvu kapelníka a baskytaristu, kterým je Milan Plechatý. Na bicí vám bude hrát Jarda Petrásek. Na akustické i elektrické kytary bude hrát a zpívat vám bude Petr Kocman. Rovněž zpívat a na 12-strunou kytaru vám bude hrát syn Františka Nedvěda, Vojta Nedvěd. No a kapelu Tiebreak na počet 5 doplní hlavní hvězda dnešního večera, kytarista a zpěvák František Nedvěd. Chill. Lacina žmínky, přilepený nos, buďka s nápovědou. To pro ty, co zapomněli, jak souhly mají správně hrát. Počovní herci tu jsou, máky kvetou, principál je pár. Počovní herci tu jsou, s nimi léto přijelo k nám. A když lidi nejdou, prázdní mají sám, tak se spojedou. Stejně musí na neděli paní principálka prádlo prát. Kočovní herci tu jsou, máky kvetou, principál je pár. Kočovní herci tu jsou, s nimi léto žil k nám. Kočovní herci tu jsou, máky kvetou, principál je pár. Kočovní herci tu jsou, s nimi léto přijelo k nám. Všichni jsme herci, jenom někdo ví,
naše trapné komedie, nikdo nechce, ale váže brán. Kočovní herci tu jsou, máky kvetou, principál je pán. Kočovní herci tu jsou, s nimi léto životná. Kočovní herci tu jsou, s nimi léto životná. Když si člověk vyjede na internetu, zadá si heslo František Nedvěd, tak se mu objeví takováhle stránka, mimo jiné, a na té je jednak objevná informace, že František Nedvěd je český zpěvák a kytarista. To souhlasí. No, souhlasí. A potom to mě zaujalo, že patříte mezi nejvýznamnější osobnosti české country, folku a trampské písně. Takže čím, se, no, čím se cítíte víc? Country, já... folk, trampská píseň? Ne, já se cítím muzikantem. Jasně. Časy, kdy se rozdělovalo, jestli to trampská, moderní trampská, stará trampská, country, moderní, klasická, to už dneska, myslím, neexistuje. Dokonce bych řekl, že se ty žánry dost prolínají. Přesně. Jednak prvky, které v té muzice jsou, jednak nástrojově, stylem hudby, jako dřív to bývalo styl tenhle, ten dneska už je to jedno, dneska už to tramská prolízá do country a z country do tramský a folk. To je vlastně, je to vlastně všecko folk, co si budeme povídat. No a jak to všecko začalo? Tam byla úplně na začátku kapela Toronto, jo? No, to je ale už drahně, to už je drahně, to mě bylo nějakých 22, přesně, já už se nepamatuju docela. Ale to byla taková ta klasika. To začalo v hospodě v Lukách pod Medníkem. Jasně. Tam se nás scházelo, já nevím, 20 muzikantů, já nevím, 10 kytar a basy a banjo a mandolína a tak. No a z toho se vytřídilo pár muzikantů, kteří vlastně byli prvními členy skupiny tenkrát Toronto. A v Lucerně jsme dostali doporučení, že je lepší než Toronto, že bychom se měli jmenovat nějak jinak. A v té době probíhala akce Přežije Brontosaurus z roku 2000. Tak nám doporučili změnit název, tak jsme, protože jsme chtěli ty Lucerně hrát, tak jsme změnili na Brontosaurus, že jinak řekli, že tam hrát nebudeme. No a potom přišla fúze, přišly dvě ještěrky, Tichotová Zadina. Ale tak se to ustálilo, už to tak zůstalo. Čili já, bratr Petr Zadina, Zdenka Tichotová. Bylo krásný, ona všechny období byly krásný, já si na žádný vůbec nestěžuju. Vším jsem byl rád. Vším jsem byl rád. Pojď, sedni si k nám, dneska dobrou radu ti dám, abys na svou smůlu zapomněl. Písnička je let, jak už někdo kdysi řekl, já jen opakuju, co zkusit bych chtěl. Písničku si pamatuj, zlehka si zanotuj, abys mohl se klidně přidat k nám. Je to útěk z nesází, kdo zpívá, tomu nic neschází, a navíc jistě cítí, že není sám. Pojď se k nám, dneska dobrou radu ti dám, abys na svou svou chvíli zapomněl. Když hodně přátel máš, co je tvoje rád, ti dáš.
si sám. Já měl přátel kdysi dost, teď je ze mě neznaný host. Vezmu kytaru a jedu zase hrát. Písničku si pamatuj, zlehka si zanotuj, abys mohl se klidně přidat k nám. Je to útěk z nesnází, kdo zpívá, tomu nic neschází, a navíc jistě cítí, že není sám. Bojím se si k nám, dneska dobrou ranu ti dám, abys na svou smůlu chvíli zapomněl. Když ráno čtu v tvých očích, jsem stál čistoprvá, mám strach, že láska skončí, mám strach, že potrvá. Pak ničí hlas, zůry zamelí a trubač troubí před, a léta běží zpět. Najednou je mě i to divu krásný, kde máte nás let. Když večer čtu tý točí, má lásko jediná. Když jiskra nepřeskočí a spadne do kvína, pak zase hlas zůry zamelí, já kordem švihám hned. Jak zoro, co je zem. Najednou je mě i to divu krásný, kde máte nás let. Stihneme a ty usínáš, ta chvíle před ránem, já chci tvý si rád. A Hamletem a Romem a možná, že i D'Artagnanem být. D'Artagnanem být. Pod tvou řívou jsem se spírá, pije rok i kolo. Polštáři v tobě dříma, divu krásný, kde máte nás let. Když běh se změní v kůzi a kůze trusům prou, čekám na dotek můzy, jak řetec na odprou. Ale ten hlas zůry nehelí, teď zastavil se svět, teď zastavil se svět. Nikomu se ani nesní, že máš oči jako lesní med, jako lesní med. Koukáš na mě podněšile, však zas bude mě i to mě, jim krásný, kde máte nás let. A proč vlastně jste odešli ze spirituálu? No, on zachtěl svoje dělat. Tam moc prostoru neměl, tam bylo čtyři, pět, šest písniček maximálně. A on pořád ze sebe chrl další a další a prostě to chtěl provozovat sám, no tak to šel provozovat. Já jsem tam ještě chvíli zůstal a pak jsem šel za hlasem svého rodu. Mm-hmm. Tak jsem taky odešel. A já jsem odešel od spirituálu v 90. roce. Zahrál jsem s Honzou do roku 90. 6.
Koukáme si. Jo, tady. Ano, 96, když byl Strahov, správně. Já si dopletu tyhle letopočty, protože tam je 10 let, tam 10 cen. Takže potom Strahově vlastně Honza nějak onemocněl, má něco s rukou, tak jsem začal hrát s příbuznýma. Kde byl můj syn už a byl tam i Honzi syn, Honza. S těma jsme hráli asi rok nebo dva. No a pak já jsem dostal chuť na svoji solovou desku, tak jsem taky odešel. Začal s nima pracovat Honza zpátky zase. A já jsem si natočil svoje CDčka. Už vlastně jsem 10 let spolupracoval s kapelou Druhé podání. No a teď v roce 2007 nebo 2008 se to uzavřelo a myslím, že už teď zůstanu tam, kde jsem, až do té doby, dokud to půjde. Telefon a prožít už o čem je cít.
co zdálo se krásný. Nacházíme se v místech, které si troufnu s klidným svědomím označit svatyní všeho našeho trampingu. Právě tady, v místech, která se nacházejí jižně od Prahy, mezi městečkem Štěchovice a vesnicí Slapy, byla roku 1918 založena úplně první osada na území budoucího Československa. Ale protože byla založena už v květnu 1918, tak byla zároveň úplně první osadou na celém území Rakousko-Uherské monarchie. Tato osada má mezi všemi našimi osadami opravdu výjimečné postavení. Byl tady založen úplně první trampský časopis Proudník a zajížděli sem významné a vynikající osobnosti našeho kulturního života. Pobývali tady například Jaroslav Ježek, Jiří Voskovec, Jan Werich. Doma tady vlastně byli slavní herci Jindřich Plachta nebo Iman Fiala, který je autorem několika trampských písniček. Štíhla moc nejsi. Co má být, vždyť i manekýnky stárnou, tak nezoufej si, jenom klid, mně se líbíš jak dřív. Každý tvůj úsměv je kouzelná moc, co tě v mořích cestu. Do mých očí pouváš blíž, propad boj, teď jsi krásná jak dřív. Neboj se vrát, jen hlásí čas, vždyť ty manekýnky stárnou. Sklidni hlas, zkus se tváří jak dřív. Každý tvůj úsměv je kouzelná loď, co tě v mořích stezků houpá. Do mých očí pouváš blíž, no tak pojď. Teď jsi krásná jak krásná jak dřív.
Osada Ztracenka nebyla vždycky na tom místě, kde právě je, protože musela ustoupit na pouštění Štěchovické přehrady. Bylo to na konci druhé světové války, takže se o maličko posunula. Ale ducha této osady nikdo nikdy nevymítil, žije dál, o čem svědčí i přítomnost jejího dnešního šerifa, kterým je Franta Hacker. Ahoj. Ahoj. Franta Hacker je, samozřejmě to nemusím příznivcům trampingu říkat, i šéf-dirigentem opravdu významného trampského hudebního tělesa Kamarádi táborových ohňů, neboli jak my odborníci říkáme KTO. KTO, děkuju. A musíš někdy jako John Wayne nebo Gregory Peck vzít svůj proklatě rychlý Smith & Wesson a jít zjednat pořádek mezi zvlčilé trampy? A oni jsou docela tvární, záleží teda, kolik je zrovna hodin. Jo? Když je pokročilá hodina, tak jsou míň tvární, jo? A, no, ale jako jinak je to bezvadná parta. Mm-hmm. Tady nemůžu si stěžovat opravdu. Tady se to pěstuje, jo? Po léta mm-hmm. se to pěstuje a dědí. Mm-hmm. Já jsem naplavenina, jo? Já jsem přijel poprvé v 15 letech a spal jsem tamhle u zeleného mužíčka na chatě a moji chatu tady mám teprve od roku 81. Mm-hmm. Takže já jsem naplavenina a tady ale je řada trampů, kteří se tady narodili a po těch skálách tady padali a lítali a chodili už od narození. Zatímco vlajka vzhůru letí, můžu vám říci, že se nacházíme na jednom z nejvýznamnějších míst, které jsou spojeny s historií trampingu u nás. Už v roce 1919 tady takzvaní vodní skauti založili osadu Albatros a ta tady trvá dodnes. Osadníci začali poměrně skromně tím, že si koupili pramici, na které brázdili vody řeky Vltavy. Ale později jeden z osadníků tady vykoupil tyhle pozemky a v letech 1922 až 23 se tady začaly budovat první chaty. Osada Albatros má jednu úžasnou výhodu. Osadníci si totiž hlídali to svoje místo a nepouštěli sem jen tak někoho. A proto dokázala tahle osada odolat tomu stavebnímu boomu a chatovému boomu, který tady nastal a který v podstatě zničil leckteré jinak původně krásné osady. A osadu Albatros můžete obdivovat v opravdu autentickém původním vzezření, tak, jak vypadala tehdy, což je zcela úžasné. Jediná moderna, která sem dolehla, byla elektrifikace, čímž se liší od osady Ztracenka, která ještě elektrifikována do dnešních dob není, ale to je jediný rozdíl. Je tak pěkné něco dávat a večer chvilku šeptat dík a vidět na kopcích, jak za městem stojí bílý kostelík. Jako by chtěl lidem vzkázat, že je pro ně kdykoliv, že duše plná víry pro nebe je jako osmý světa div. Možná někdo psal čertu, duši ale mou má Bůh, raději občas někdy stráda, ale vládce vládne duch. Možná někdo mává přísloví, že raději na zemi a teď cesty rovné končí obzorem a každý pravdu svou si svět. Vždyť s ní vstáváš, večer usínáš, v neděli máš krásný den a že pan farář, že je smlouva tvá jako oheň do kamen, že tu kde jsi někde v tobě hoří jako ráno svět, když se do červánků probouzíš jako do sluníčka květ. Možná někdo psal čertu, duši ale mou mámu, raději občas někdy stráde, ale v lásce vládne duch. Možná někdo mává přísloví, že raději na zemi a teď cesty rovné končí obzorem a každý pravdu svou si svět. Možná někdo mává přísloví, že raději na zemi a teď cesty rovné končí obzorem a každý pravdu svou si svět.
cesty rovné končí obzorem a každý pravdu souse si. Cesty rovné končí obzorem a každý pravdu souse si. No a osada Albatros má ještě jednu naprosto unikátní věc, kterou jen tak někde nevidíte. Já se přiznám, že jsem ji nikde nezahlédl. V čele totiž nestojí šerif, ale šerifka. Je to Olina Vobořilová a já si, jestli dovolíte, s ní teď popovídám. Ty jsi šerifka, že? A já si nemůžu pomoct. Mně se vybavuje okamžitě ten starý výrok známý běda mužům, kterým žena vládne. Co ti to říká? No, já moc nevládnu. Já jsem hodná šerifka. Jo. Z jaké generace vlastně ty jsi, která tady se usídlila, nebo která jsem jezdila? No, já jsem vlastně třetí generace už, no. Tohle, ten z těch zakládajících členů je můj dědeček. Takže tady pak je babička. Tady, to je babička, říkala, ano. Jo. Pak maminka sem jezdí už od miminka a pak teda, my jsme tady taky už byli jako miminka. Tady vidí dokonce ta pramice, ano, to je úžasný. Ano, a ty úžasní sportovci, to, jsou, to byli ty naši předchůdci. A hudebníci, ano, to ano. Takže žije se tady spokojeně. Spokojeně, myslíš? Spokojeně. No. Se to omladilo, už to není jako za našich dědečků samozřejmě, ale parta je tu dobrá, je tu, je to A nebyly tady snahy, že by tady někdo vybudoval nějaký takovou tu haciendu velikou nebo tak? Ono ani nemohli, tady byl zákaz stavění jako nových chat, jo, takže tady jako se samozřejmě trošku přidělali nějaký verandy a postupně se to vylepšilo, ale rozhodně nějaký takový tendence, že by si tady někdo postavil nějakou vilu, to nebylo. Kde vlastně Albatros leží, kdyby si sem třeba mohla pozvat lidi, aby se přišli podívat? No, je to u Davle na soutoku Vltavy a Sázavy a je to v údolí Zahořanského potoka, údolí, jmenuje se to tady Libřice. Mm-hmm. Bývala tady zastávka vlaková, ale oni nám ji zrušili. Oho. Takže musíme jezdit do Davle. Jsou lásky smutný jako na nebi vítr a tichý tak, že smích jim překryje dech. Já lásce věřím jenom upřímná rána, když šťastná probouzí se na něžných rtech. Já lásce věřím jenom upřímná rána, když šťastná probouzí se na něžných rtech. A tak mám matlenku a říkám jí máře, má v očích jiskérky a na dlaní kvel. Večer si stíráme prak, co oči pálí, a všude dotýkáme sněžností včel. Večer si stíráme prak, co oči pálí, a všude dotýkáme sněžností včel. Když páska noci z očí krovky a krůků zvedne nám do světel a my začneme žít. Copánky spletené a vlnící káva, doteky z nich si čteme, co může být. Copánky spletené a vlnící káva, doteky z nich si čteme, co může být. A tak mám matlenku a říkám jí máře, má v očích jiskérky a na dlaní pel. Večer si stíráme prak, co oči pálí, a všude dotýkáme sněžností včel. Večer si stíráme prak, co oči pálí, a všude dotýkáme sněžností včel. A tak mám matlenku a říkám jí máře, má v očích jiskérky a na dlaních pel. Večer si stíráme prak, co oči pálí, a všude dotýkáme sněžností včel. Večer si stíráme prak, co oči pálí, a všude dotýkáme sněžností včel. Koncert století Nedvědi na Strahově. Pokud si pamatuju, tak Strahov vyprodali Rolling Stones a vy? Že? Takže já myslím, že tam ještě někdo byl. Jaký to je pocit, jako, když to tady vidím, jenom tu fotku? Já z toho večera vůbec nic nemám. Já jsem si připadal, jako, že jsem nějaký skleněný kouli. A jenom ze sebe sypnu to, co umím. A to ostatní, ty reakce lidí a zpívání a vstávání, a o to jsem bohužel přišel, že jsem si toho
vůbec jsem si to neuvědomoval, ale druhý den jsem se díval na záznam a pak mě takhle jsem brečel, říkali mi, co vydáne hra. Já jsem měl co udržet se tam, abych nezačal, když ty lidi začali zpívat, to byla prostě nádhera. Já vím jenom na nějakých portách nebo jak Svojšice, takovýhle akce, když tam lidi zapálili ty svíčky a začali, tak to přece byla úžasný, ale tady to bylo nějakých 80 tisíc lidí, to musí být tak no naproti bylo nejvíc v Plzni, tam je ten amfiteátr, prostě si přioperovalo 30 tisíc lidí. No a tady bylo ještě 1,5x. Už zdvihá se vítr a červánku zář, ráno odnáší mlhy a sen. Dnes tvůj lásko pojď, složíme na oltář sliby v ten dnešní svatební den. Až nám pan farář do ruku prstýnky dá, tak ten můj mi dát nezapomeň. Máma s tátou nám polibe pohlídá a všechny sliby v náš svatební den. Už zdvihá se vítr a červánku zář, ráno odnáší mlhy a sen. Dnes tvůj lásko pojď, složíme na oltář sliby v ten dnešní svatební den. Až mi kluka dáš teče, ne nečervenej, to se patří jak spojení mé. Snad v něm uvidím všechno, co slíbil jsem, tobě dám v náš svatební den. Až nám mašlí svážu nám společný čas, na věky budem si patřit a jen. Ve všem dobrém a zlém k sobě vracet se zas, jako v ten dnešní svatební den. Už zvyhá se vítr a červánku zář, ráno odnáší mlhy a sen. Dnes tvůj lásko pojď, složíme na oltář sliby v ten dnešní svatební den. Už zdvihá se vítr a červánku zář, ráno odnáší mlhy a sen. Dnes tvůj lásko pojď, složíme na oltář sliby v ten dnešní svatební den. Až se vlase ozve chvění, až se ruka začne třást, i když vím, že nic to není, začnu otázky si klást. Kolik času ještě zbývá, než mě pán Bůh zavolá, jestli můžu ještě zpívat, pijme píseň dokola. Občas únava tě zmůže, občas chroustne v koleno. Balíš bágl z pravý kůže, spěcháš na dovolenou. Když se vrátíš zpátky domů, marně hledám zbytky cel.
pak si říkám u sta hromu, kde já jsem se uhavil. Každý tělo má svý meze, můžeš bránit se, jak chceš, můžeš bránit se, jak chceš, ať tě zlatý kočár veze, stejně jednou dojde. Až tě smrtka vyzve k tanci, až ti teskně začnou hrát, spočítej si, co máš v ranci, abys na chudý mohl dát. Až tě smrtka vyzve k tanci, nepospíchej dokola, tiše kývně jako v ranci, tiše stříhaj dokola. Každý tělo má svý měře, můžeš bránit se, jak chceš, můžeš bránit se, jak chceš, ať tě zlatý kočár veze, stejně jednou dojde. Smrtka vyzve k tanci, až ti teskně začne hrát. Počítej si, co máš v ranci, abys na chudý mohl dát. Ještě návod by to chtělo, ať má šanci každej z nás. Kdo si láskou ničí tělo, ten prý zpátky vrací čas. Každý tělo má svý meze, můžeš bránit se, jak chceš. Můžeš bránit se, jak chceš, ať tě zlatý kočár veze, stejně jednou dojede. Každý tělo má svý meze, můžeš bránit se, jak chceš, můžeš bránit se, jak chceš, ať tě zlatý kočár veze, stejně jednou dojede. Podél řeky vedla odedávna stezka pro koně, kteří tahali proti proudu šífy. No a mimochodem z toho vznikl i pozdější vodácký výraz koníčkování. Vznikaly tady samozřejmě i osady, které měly dnes už legendární jména. Některé existují, některé nepřežily, ale ta jména dodnes berou všem příznivcům trampingu dech a mají posvátnou úctu při jejich vyslovení. Yukon, 20. míle, mrtvý muž, Hiawatha, přátelé Vatry a podobně. U Štěchovic se dodnes zachovala osada Utah, která ovšem nebyla založena podle amerického státu Utah, ovládaného Mormony, ale podle termínu vorařů, kteří tomuto místu říkali Utahu. Zkuste se někdy projít těmito místy a uvidíte, že vás to vezme za srdce stejně jako dávným trampům. Vede tudy povltavská stezka, kterou si můžete dojít do některých existujících osad a nebo do trampských hospůdek na výborné pivečko. Jsi můj osud, jsi má radost, jsi má trápení. Moje způsoby ti vadí čím dál víc. Denně mám tebe lehcím mlčení a z mnoha důvodů ti nedokážu říct. Jsi mým osudem, jsi mým osudem, odpouštějme si své vy, lepší nebudem.
kdybych tě ztratil snad, na tebe dám si jim zrát. Hledám dívku, které chci říct, si mým osudem. Ještě není po všem jedno, plynem se zemí. Jsi můj pevný bod, mém bludném žití ští. Denně opouštíme stejné jméno ve dveří. A z mnoha důvodů nedokážu říct, jsi mým osudem, jsi mým osudem. Odpouštějme si své viny, lepší nebudem. Kdybych tě ztratil snad, na tebe dám se inzerát. Hledám dvíku, které chci říct, jsi mým osudem. Hledám dvíku, které chci říct, jsi mým osudem. Thank you.
třeba si na všechno rozděl, pan Milan Plekatý, a loučím se i já, Frančík.